Hello, já jsem Gutvi a vítejte u Pancířem 103. Tak to vypadá. Nevypadá to úplně špatně, co? Tady máme předek 203 mm, poměrně solidní 240 mm, tady to bude odrážet. Vršek, ještě super vršek, ten horní pád poměrně solidní. Když budete nad tím tankem, tak asi ho můžete probít, ale jinak to nebude až tak lehké. Tady máte zónu jako slabší, ale to se jen tak netrefí. Pak spodní pád okolo 200 mm, není to tak špatné a nějaké ty hodnoty jsou tady pěkné, 252 a tady slabé místo, hodně slabé, 46 mm a je to pro je prakticky každý a vidíte, jak je to malinké, opravdu malé co se týče věže, tak vedle mantetu můžete probít celkem snadno, ale musí to být těsně vedle mantetu, víte, že je 170 mm a jak to posunu, tak 122 mm. a ricochet, prostě tady už to neprobijete co týče mantletu, velice silný. Nad mantletem, jako tady jedno jako je slabé místo 140, ale jinak vidíte, že to je jenom výjimečné, úplně výjimečné. Jinak to jen tak netrefíte prostě. Kopule, jasný weak spot, ale není to až tak, až takové, musíte to trefit pěkně, když to trefíte výše, tak to už není moc dobré. Pak vršek věže, tady jako je silnější místo, na to si dajte pozor, abyste to netrefili, místo té kupole, to 100% odrazí. A pak vršek věže 50 mm, což znamená, že potřebujete dílo, které má aspoň 155 mm nebo 153 mm a větší ráž, abyste to probili. Jinak to neprobijete, víte, že 120 mm dílo to neprobije automaticky. Tak to není úplně špatné, že jo, co týče toho těch boků, tak jako žádný zázrak řekněme, ale máme tu taky nějaké zajímavé hodnoty. 168, 190, 186, okolo 150, není až tak úžasné, ale jako co čeká to boku věže, že jo. Tak, a co když vám řeknu, že to na co jste se teďka dívali byla stará M103. Tady to je ta nová M103, která je v HD, vidíte, že opravdu je v HD, tam to předchozí nebylo. A pancerování je trochu jiné, trochu, koukejte na ty hodnoty pro boha, kolik jich tady safra je asi tak přibližně miliarda, no to si já srandu, ne? Tady s tím Wargaming se opravdu, řekněme, že to neodflákl, vidíte kolik tady těch hodnot je pro boha? Fakt asi tak milion, oproti tomu, kde bylo předtím tak kolik 8, 10 těch hodnot, tak tady jich je tak přibližně 20, no to možná i víc než 20, a když se podíváte na ten pancíř, tak opravdu to vypadá i jinak. No, částečně to dané tím, že tady přibyla jedna vrstva pancéřování, která má 254 mm. Ovšem, koukejte se, kde je ta vrstva. Já nevím, jestli to vůbec vidíte, ale to je. Teď, na to najdu, jak to bliká. Tady, tady na ten malinký kousíček za mantletem, takže to v životě ani nepoznáte. tam prakticky nikdo nikdy nestřílel. Kvůli tomu jsou ty barvy trochu jiné, ale to neznamená, že ten je nějaký stejně dobrý nebo lepší. Není jak si hned ukážeme. Asi jediné místo, kde, je to pancéřování lepší, no možná takové dvě jediná místa, je vede v tom vode mantletu. Když se tady koukneme, tak nějak, tak nějak přibližně budete a budete pálit, tak tady už nenacházíte 170, ale při nejlepším tak 220. A není to lehké až tak trefit, jako je to, jako je to místo, a 220 a 180 je docela rozdíl, takže to je rozhodně silnější. Co týče mantletu, tak ty hodnoty budou podobné, možná tady jsou maličko horší, nevím, ale jako pokud 300 mm vám přijde špatné, tak nevím, jako jestli jsme tady se bojíme správně. Co týče horního plátu a předku, tak tady je to masivní změny. Tady to je úplně stejné, no stejnou trošku to má, možná to má trošku jiný tvar, že to je, není tak velké, to si nejsem úplně jistý, to bych se musel pořád kouknout, ale to není tak důležité. Důležité je, že tenhle tady je přibyl, nebo tady je ten vršek se úplně změnil. Tady byl předtím 120 mm všude. Teď je tady 163 mm, což je fajn, ale vidíte, že jako není to nějak moc znát. Tam byl předtím taky přibližně 200, 208 mm. A co týče tady toho, tak to není moc pěkné. Víte, že 240, ale tady je 200. Když si namíříte sem, tak tady máte furt okolo 210. Tady je dokonce 198, to není moc pěkné. A když se přiblížíte k tomu tanku nablízko, a prostě budete mířit takhle, tak tady to máte pro mě snadnou průbornost, jakýmkoliv týr 8 či týr 9 těžkým tankem. Pak spodní pád. Spodní pád, ten je taky, myslím, že já nevím, ten je možná trochu horší, možná ne, ale ty hodnoty se mi tady zhorší rozhodně zdají. Víte, že tady, když máte prostě ten spodek, tak na té předchozím 130 tam byly nějaké zajímavé hodnoty a tady 120, 108, 144. 153, 179, vidíte, že ono je to tady, jak je tady to narovnanější, tak tady je okolo 150 mm. Ano, není už tady ten zelený pancíř, nebo respektive je tady, ale to životně netrfíte. Takže tady už není, nejsou ty tady ta super slabá místa, ale zase když kouknete, tak ty slabší místa se mi zdají větší. Ale to pořád ještě není až takové nejhorší zhoršení tém 103, no největší zhoršení tém 103 není ani na boku věže. Víte, že bok věže je taky kompletně jiný. Tady bylo předtím pár hodnot a byly pro mě sodní. Tam jsou mě zajímavé hodnoty, jako nějakých, oko nějakých 180, 160. Tady 70. 70, 80, 85, 94, 105. No a tady je 223, no a jinak vidíte, že tady, tady to probíje tier, tier 5 tank. Tyr 5 tank to probíje do boku. Předtím asi jenom těžko, a teď v pohodě. A myslím, že i ty boky jsou slabší. Tady ten předek si myslím, že byl o něco silnější. A rozhodně je tady vidět zhoršení v tom, že předtím ty pásy pokrývaly celý tento bok. Teď je tady díra. No, to nic moc neznamená, že jo. No, znamená, ty pásy přidávají celých 20 mm. A tudíž je to mnohem silnější ten bok za prvé. A za druhé, když budete pálit hashem nebo heatem, tak ten pás byste ten tak neprobil. Já tady schválně změním na tady H, -čko, nebo, nebo na hit třeba. Na to potřebujete 440 mm průměrnosti, byste to probili, jo, ten pás, nebo 500, 550, jo. A tady 88, jo, takže předtím byste měli prakticky nulovou šanci to probít do boku, podvozku ten tank, ale teď, když nebudete H, -čko, tady to Ka Conqueror nebo F215 b to sem proběhne jsem úplně v pohodě do toho buku. To je rozhodně zhoršení. A pořád to není to nejhorší. Do no to nejhorší teprve budeme teď. Nejhorší věc, na kterou si tady nandám se AP, je vršek věže. Už předtím jsme tady měli hodnotu 70 mm. No, tak 70 mm tady na tom pátu už není. Tady je 47 mm, což jako pořád ještě relativně ujde. Ale dělat, co mají 150 mm a větší průbojnost, tak to proběhou automaticky kdykoliv. Pak kopule, ta je snad úplně stejná. Nevím, jestli má horší pancéřování, to se koukněte v tom videu, já jsem poprvé řečeno to nepamatuju. A ty hodnoty se mi zdají možná o něco slabší, takže je to možné, že se zhoršila. Ale pořád to není to největší. Největší jsou tady ty dvě zóny. Víte, že nad tím mantletem se mi zdá, že ta zóna zvětšila a teď ji proběhete 170 mm a to. Prostě to není silné a hlavně je ten vršek. Má teď jenom pouhých 38 mm. No a gotuji, to je jedno, jestli má 38 mm nebo jestli má 51 ale to je oboje slabý. No to teda jedno není ani zdaleka. 50, 51 mm totiž neproběte s dílem, co má 100 mm a to ani 150 mm, musíte mít větší než 153 mm díl. Ale tenhle vršek probijete v pohodě i se 120 mm dělem každou ránu, každou ránu. A teď si řekněme, jaké tanky mají 120 mm dělo. Asi tak všechny tanky, těžké tanky na týru 9. Půlka tanků na týru 8 těžkých. A z týru 7 to má třeba ISK. Na týru 6 to má dokonce KV85. Pokud to se to rozhodnete používat, nebo je sustovka takže když tady dám 122mm, to je to dělo co má třeba IS tak to prostě probíhete automaticky o nějakém dělu co má konkuro, nebo jiná M103, či E5 nebo něco podobného nemluvím to je masivní nerv, masivní prostě když vidíte M103, tak ji v pohodě můžete jednu za druhou pálit do věže sem já ji ani nepálím s díly jakou má konkuro, nebo to ji ne, se ji ani nesnažím do té kopule protože ta kopule je nauhovaná, nemusíte ji trefit. Není to úplně jisté, tady ta průběhnost je mnohem jistější, prostě zamíříte trochu nad mantlet, v sem nebo sem a probijete každou ráno, úplně bez problému. Ve hře se to třeba, se vám zdá, že to opravdu tak jako není vidět, ale je to vidět strašně moc. Prostě tady to probijete, to je masivní zhoršení, opravdu fakt hodně velké. Když si jeme tež předtím, by nějaké ISK mělo to velice těžké vás probít, a teďka má hned několik míst, kam vás může probít AP. Může vás trefit pěkně do toho spodního pátu, když se koukeme, že někde tady byly nějaké ty pěkné hodnoty, no 150, tam vás může v pohodě probít, může vás probít do kopule a sem, úplně bez problémů sem. Co mi k tomu řeknete? Teď ještě se podíváme na srovnání s konkurorem. Pokud jste nevěřili, tak si tady dáme konkurora. Koukneme se na něj. Pancéřové konkoro je katastrofa, řek. To je mnohem horší než 103 Není prostě co k tomu co říct. Tady spodní plát je úplně strašně moc špatný. Horní plát relativně ujde, ale je to pořád slabší než 103 Abo věž, předek věže, ten je prostě slabý. Tady máte 167 metrů mm, nejvíce 172, 150, 167. To nejsou moc dobré hodnoty. Opravdu ne a boky na tom také nejsou moc dobře. Ale co týče vršku věže, tak to má 50 mm. Jako měl to trojka předtím, takže žádné is vás tam nebude probíjet automaticky do vrchu té věže a popé řečeno hodně štěstí s probíjením tady té velitelské věžičky. Jako ono to tady má, víte, že je slabý pancerování, ale není to, je to malinký cíl, trefíte to trošku výš a už v životě neprobíjete, můžeme se kouknout to normálně a to, to, je prostě malinký cíl, to se je, moc krát netrfí. Horší je, že to jesko vás může probít někam sem, ale musíte mu to dovolit. Hlavně, když se budete hýbat dobře a nebudete moc ukazovat bok věže tolik, třeba takhle, tak, tak to bude docela v pohodě, ale jinak to není moc dobré. Panceřuje M103 je lepší i po tom nerfu. Ale viděli jste, že bylo lepší dřív. Rozhodně bylo lepší. A co se týče ostatního porovnání, tak začneme od životů. Concorde má asi 100 života více. To si rozhodně něco, s čím se musí počítat. Concorde má lepší dohled. O 10 metrů, 390 metrů, nevím, proč má M103, -ka, M103 -ka tak málo. Popravdě nevím. Jako rádio, koho zajímá rádio. to je úplně jedno, jestli máte 740 nebo 780 metrů. To na tom vůbec nezáleží. Co se týče kamufláže je špatná obou tanků a obou tanků úplně stejně špatná, což je pozoruhodné. A teď k u? Dělám má nižší průbojnost, ale o milimetr, to nepoznáte v životě. Co už poznáte je horší poškození za minutu. Není to až o tolik, 150 poškození za minutu méně, to není až takové, ale když jste proti sobě a vystřelíte stej, ve stejnou chvíli, tak ten kokoro nabije a máš ještě čas chvilku zajet, chvilku čas zajet než M103 nabije. A potom to může dělat velký rozdíl. Co týče, tak to s tím souvisí, počet nábojů je menší, ale nevím, jestli byste sem. No, to vyjde přibližně na stejno, když ještě vezmete, že kolko nabíjí něco rychleji. Ostatní věci jsou v podstatě stejné a nejdůležité. Co je důležité, je mobilita. obou tanků je velice podobná. M103 má více koní na tunu. Ano. A má lepší otáčení rychlost o 2 stupně. Ale co má horší je maximálka. Sice o úplně strašně málo, ale je o něco horší. A co se je horší jsou ty skryté statistiky, nebo odpor pásů. Víte, že na těžkém terénu je rozhodně horší, na středním je stejný, ale na měkkém terénu je také horší, takže ona ta mobilita vyjde v reálu poměrně bude hodně podobná u těchto dvou tanků. Maličko se vyšší, možná tam s má malinko, malinko, méně, ale je to hodně, hodně podobná mobilita je zajímavé, že má více koní na tunu, teda M103 má více koní na tunu a má slabší motor a lepší pancéřování. To úplně nevyřešuje bličtí inženýři s tím konkurem. když je hoře, hůře o pancéřování váží více, ale to už je jiná věc, tom, to není tak důležité. Co už důležité je, jsou statistiky děla. Tohle jsou tvrdé statistiky děla, ještě nebo no spíš měkké, skryté statistiky děla. Ty ty dvě skryté nejsou, přesnost není a čas míření. Oboje je o hodně horší u M103. A co je tady špatné, že jsou tady ty skryté statistiky. Jako se týče otáčení věže nebo po vystřelu, máte tu přes, to je úplně stejné, ale když už se pohybujete a když se otáčíte tím tankem, tak je to o hodně horší u té M103. Ten rozdíl je tam opravdu výrazný. Když věmete, že M103 ta konkurna míří ještě o dost rychleji, tak ten rozdíl tam opravdu bude nepěkný. Ono, máte tady, když otáčí se ten věž plnou rychlostí, tak to je lepší než u Konkora. A to je tím, že Concora rychle otáčí věží. Jinak by Concora měl výhodu, jinak by to bylo na stejno. Víte, že ty skvělé statistiky děla jsou prostě horší. Co je teda lepší, je skupin dělá o jeden stupeň. Ale jeden stupeň, poprvé řečeno, není až tolik. Takže si to schrneme. Stotorika má lepší panceřování. Ale pro lidi, kteří ví kam mířit, případně tak proti ním je ten panceřování taky celkem k ničemu. Respektive pokud mají štěstí, tak také, i když neví kam mířit. Ale zase m z může odrazit nějaké i nepravděpodobné rány, což Konkor třeba až tolik nemůže. Ten má solidní horní plát a jinak zbytek není žádný zázrak. Není to takový tank doplní M103 se tam může dostat, ale zóna co tam nebude. Co se týče dohledu a schopnosti podporovat na dálku, tak Konkor jednoznačně vítězí absolutně. Má lepší přesnost, lepší dohled, lepší rychlost míření, rychlejší nabíjení, průbnost je něco větší. A co týče munice, drahé munice, tak M103 má heaty. Concorder má APCR. Jako ten heat není špatný, 340 metrů průbnost jako ujde, jenže jak jsme si ukázali na těch bocích pásů, a to tady máme ještě Concorder, který má tam i představený pancíř, takže si dáme heat, tak jako, no tak tady zrovna je to celé solidní. Tak na tu M103. M103. Když si dáme to, tak prostě 400, 700, nekonečno, tady to ani nejde probít. No, no, no prostě tady to opravdu není dobré, jo. A když si dám APCR, tak úplně v pohodě, 214, 160, 870, jo. Tady to demonstruji na špatném tanku, že jo, protože on má tady děravý ty pásy, takže to nemůžu tak demonstrovat. No, mohl bych tomu demonstrovat třeba tady na tom kolečku. 92 a hit tady bude mít 127. No, tady, tady je to blízko, říkám, tady je to zrovna není dobrý příklad. Já bych mohl najít jiný příklad, třeba je 5, tady by to mělo být v pohodě. No, také 5, už to má zrovna také udělané. ale teď nebudu hledat nějaký tank, to bych ji trval. No, mohl bych mu najít možná jako SMS a 5, tam by to mělo mít. A víte co, říkám, to průbojnost u těchto dvou nábojů jako je podobná, ale když budete pálit takhle do boku, 315, no tady do toho kolečka, 315, prostě to je, to je, to není dobré. A gold tím APCRkem 202, to je docela jako dost velký rozdíl. A o, s estovce nemluvím. Estovka má bok, který kryje úplně všude, je pokrytý předstaním před pancířem nebo pásem, takže hítem probít to jo. 400, 500, 400 skoro, 380, jo, hodně těžké. Ale v APCRkem 261, 205, 200, to většina těch APCR nábojů má. Takže to je poměrně dost velký rozdíl. A další bod pro konkurora, jako na dálku, rozhodně je to mnohem lepší. Také Konkuror může lépe, můžete s ním lépe dát ty nedoměřené rány, lépe pálit za pohybu, a tudíž polepší, pro hráče, který to dokáže využít, je to lepší. Ale zase, jak říkám, nemá v sobě tu schopnost tak dobře být vepředu. Ty tanky jsou opravdu poměrně podobné a na vás, který si vyberete. Jestli jen z toho trojku, která má panceřování, které občas může něco odrazit, ale rozhodně na to nespolehejte. A nebo Konkuror, který, který prostě na to boj vepředu není a zase v tom, co dělá, je velice dobrý. M103 není velice dobrá v ničem, co dělá, a zase to může dělat skoro všechno. Já osobně preferuji Concorda, protože já mám raději, když mám tank, ve kterém můžu vždycky, no, se můžu hrát prostě moc pěkně, a ne jenom, že to nějak průměrně nebo to. m není špatná, ale Prostě chybí mi spolehlivost jela, Jakákoliv spolehlivost z panceř, pancéřování to je absolutně nespohyvé. Já prostě někdy vědu na jisko, a to odrazím, nebo je česká, a bum, problém je v pohodě. Vědu, já jsem pětka, nebo něco je takového, ježiš, to neodrazím. A zrovna to odrazím. To je prostě, to mě úplně štve a není, to není pěkné. A to raději budu mít konkurát, který vím, no tak ten na mě určitě neprorazí, ten na mě určitě probije. Tady ten, když schovám spodní pád, by mě probít nemusel. A je to takové když ten pancíř je horší říkám, je to na vás, co si vyberete. Já osobně beru Concora. Spousta lidí může zjít M103, kluku, kvůli lepšímu skupin dělá, když ten stupeň není až tak znát. Lepšímu pancerování. A tečka. Možná trochu rychlejším otáčení podosku. Konkur je pro lepší rozhodně na podporu, na střední i velkou vzdálenost snajpování. Je lepší na hraní, kdy hrajete na to, aby vás nepřítel netrefil, což jsem s to říkal taky, kolikrát musíte, protože, jak jsem říkal, pancéřování je spohyvé a má i více života, lepší dohled. Představit pancíř na boku také rozhodně neuškodí. Oba dva ta ty tanky jsou takové velice podobné a jak už jsem říkal, je to na vás. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, doufám, že jsem vám nezahodil moc informacemi, já jsem Bogotvy a čau.